Tenhle kraj je drsný a překrásný. Téměř jako země, z které náš lid pochází. Ano, my Taurové jsme dílo matky země vždy chovali v nejvyšší úctě. Mohl nás potkat daleko horší osud, než svobodně žít na rozlehlých pláních, mladý veliteli. Možná. Mí lidé by si ale zasloužili zemi, kterou by mohli považovat za svou vlastní, Kerne. Veliteli, zahledli jsme houf nájezdníků, kteří míří přímo na nás. Kerne, Kodos jsou přetíženi a musí si odpočinout. Co kdybyste zde zůstali a chránili karavan? A my se zatím porozhlédli po nějaké vhodné oáze. Ha, ty se mnou nemusí zacházet jako ve vatičce, hochu. Možná jsem starý, ale rozhodně ne bezmocný. Vyřídíme to. Ano. Za čest a slávu! Dabu. Dabu. Zaujměte obranná stanoviště! Loktar Ogar! Nikdo nám nesmí stát v cestě! Tohle nikdo nepřežije. Dabu. Za čest a slávu! Váš čas... Zaujměte formace! Musíte chránit Kodos! Dabu. Váš čas... Nezastihnou Taury nepřipravené. Zakladivost houby. Ano. Za čest a slávu! Ano? Kdože mě chce zabít? Hm? Kloktar. Velitel jsem tady já! Ano. Kentauři se vrátili. Útočí na nás. Za čest a slávu. Lok Naroš. Dabu. Dabu. Pane? Duchové jsou neklidní. Velitel jsem tady já! Zakladivo z houby! Vyřídíme to! Nájezdníci znovu útočí! Braňte se, mý bratři! Lok Naroš! Za čest a slávu! Dabu! Ano. Za kladivo z houby! Ale nikdo nepřežije. Ano. Dabu. Zakladivo z houby. Dabu.
Ano. Dabu. Za čest a slávu. Ano. Tromka, válečník. Nejsi ty z klanu Warsong? Jsem, veliteli. Hellstream vyslal naši družinu, aby vás našla. Museli jsme se ale rozdělit. Když nás napadli, konští muži. Nemějte strach. Najdeme zbytek. Zatím se napijte z jezera. Duchové tohoto místa vám vrátí sílu. Zaujměte formace. Musíte chránit Kodos. Lok na rož. Ano. Vyřídíme to. Cože? Lokregar Nogal. Za čest a slávu. Dabu. Ano. Za čest a slávu. Dabu. Za čest a slávu. Zaujměte formace. Musíte chránit Kodos. Za čest a slávu. Dabu. Za kladivo z houby. Za čest a slávu. Váš čas se nachýlil. Za kladivo z houby. Tohle nikdo nepřežije. Dabu. Lok na rož. Ano. Dabu. Ano. Dabu. Ano. Dabu. Tohle nikdo nepřežije. Lok na rož. Zaujměte formace. Musíte chránit Kodos. Za čest a slávu. Váš čas se nachýlil. Ano. Za čest a slávu. Ano. Dabu. Ano. Dabu. Za čest a slávu. Ano. Za kladivo z houby. Za čest a slávu. Ano. Dabu. Ano. Za čest a slávu. Ano.
dabu. Ano. Za čest a slávu! Duchové jsou neklidní. Zaujměte formace! Musíte chránit Kodos! Jste přepadeni! Duchové jsou neklidní. Ano? Kloktar. Velitel jsem tady já. Vyřídíme to. Tabu. Duchové jsou neklidní. Tabu. Za čest a slávu! Dabu. Sláva vám, veliteli! Co pro vás můžeme udělat? Vyřídíme to. Co to bude? Lokregar Nogal. Nazdar. Vyřídíme to. Zaujměte formace. Musíte chránit Kodos. Za čest a slávu! Dabu! Za čest... Co to bude? ...a slávu! Lokregar Nogal! Nazdar! Duchové jsou neklidní. Jen se koukni. Času dost. Velitel jsem tady já! Za čest a slávu! Ano. Za kladivo z houby. Dabu. Zaujměte formace! Musíte chránit Kodos. Tohle nikdo nepřežije. Za čest a slávu, Dabu. Dabu. Ano. Dabu. Za čest a slávu! Pojďte, sestřičky! Už je to dlouho, co jsme hodovali na cizokrajném masíčku. To bych vám neradil, dámy. Jen co vás mý vlčí jezdci sundají na zem, nebudete mít proti nám téměř žádnou šanci. Za kladivo z houby! Lokregar Nogal! Dabu! Ano. Za čest a slávu! Oáza! Konečně! Katapulty, Warzongu! Ty by se mohly hodit!
tabu. Zaujměte formace. Musíte chránit Kodos. Za čest a slávu! Dabu. Ano. Ano. Dabu. Duchové jsou neklidní. Ano. Dabu. Ano. Velitel jsem tady já. Zaujměte formace. Musíte chránit Kodos. Duchové jsou neklidní. Vyřídíme to. Dabu. Lokregar Nogal. Ano. Za čest a slávu. Ano. Vyřídíme to. Ano. Za čest a slávu. Velitel jsem tady já. Kdože mě chce zabít? Dábu. Vyřídíme to. Ano. Za čest a slávu. Zaujměte formace. Musíte chránit Kodos. Dabu. Za čest a slávu. Ano, rovna. Duchové jsou neklidní. Vyřídíme to. Dabu. Ano. Dabu. Lokregar Nogal. Velitel jsem tady já. Dabu. Za čest a slávu. Tento průsmyk vede přímo do Mulgor. Obávám se ale, že karavanu dohoní dřív, než se dostane na druhou stranu. Zaujměte formace. Musíte chránit Kodos. Ano. Za čest a slávu. Za kladivo z houby. Oh.
Lokregar Nogal. Vyřídíme to. Lokregar Nogal. Ale nikdo nepřežije. Zakladivo z houby. Dabu. Vyřídíme to. Ano. Ano. Dabu. Ano. Přejete si? Zaujměte formace. Musíte chránit Kodos. Oáza. Konečně. Velitel jsem tady já. Vyřídíme to. Ano. Ano. Za čest a slávu. Duchové jsou neklidní. Dabu. Kerne, karavana to nemůže stihnout včas. Ať ty ničemi po zásluze potrestá matka země. Už nás nebudou obtěžovat. A vy, mladý veliteli, můžete bez obav pokračovat ve svém putování. Kvěštci. Kdo to vlastně je? Legendy vyprávějí, že dokáže odhalit vlákna osudu tak, jak je spřádá matka země. Umožní vám spatřit osud. Kde ho najdeme? Daleko na severu. Nedaleko úpatí tajemné hory Hajžel leží Stone Talon Peak. Věštírnu najdete v jeskyni na vrcholu. Dávám s sebou svá nejlepší kodos, která vás na cestě doprovodí. Díky ti, Kerne. Nikdy ti to nezapomenu. Ti se ctí, mladý veliteli. Nech tě provází přívětivá tvář matky země.